Tak čau, tady tady je Michal, vítám vás u 36. dílu mojí nekonečné série a já jsem od včerejška hrál poměrně dost za kamerou, včera vlastně jsem natáčel 35. díl, kde jsem začal stavět Ender Farmu a dostavil jsem ji už za kamerou, takže teď se na to můžeme jít podívat a rozhodně, jako myslím si, že se mi to docela i povedlo. Jak dneska máme 3. října, 10:30 dopoledne, takže teď se můžete srovnat s tím, kdy tady to video vyjde a já se teda jdu vypravit do Endu. Takhle, kamera jsem docela dost, jo. Zase nemám žádný shooter. Redstone mě to dost sežralo. No. Takže zase určitě půjdeme někdy zase na výpravu za materiálem. Protože teďka nemám skoro nic ze surovin. Dal jsem si tam k té Ender chestě, no teda k tomu tý Ender farmě jsem si dal Ender chestu, takže tady vidíte, že jsem si malinko levelil a udělal jsem si tenhle ten enchant. Sharpness 3 a Silk Touch. Kdyby mě teda zajímalo, jak to můžu zkombinovat dohromady, ale to je jedno. A se pak na něco mrknu. Už o tom navikyně ohledně toho. Na to jdeme mrknout a uvidíme. Tam stavil jsem dočera asi 3 nebo 4 hodiny. Takže byla to žádná sranda, ale hrozně náročný materiál. A tady to jste vlastně viděli tu cestu už včera, když jsem vám ji ukazoval, tady mám postaveno. Tak jo. OK. To portuje. Je to, že jsem se taky měl někdy nadizajnovat. Tak, to jsme tady, tady. Tady jsem tu cestu o jedno rozšířil, tady o tu řadu cobblestoneů. Tak jo, jdeme si tam ukázat. Jo, už se mi generuje. Má to 14 těch spawnovacích plošin. Až nahoru. To je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. A tamhle ty halbloky nahoře, počkejte, tady ty halbloky nahoře jsou ve výšce 124,5, což je ideální pro to tu farmu ukončit, protože vlastně ta farma nesmí být výš než 128. Což je vlastně starý maximální stavěcí limit, tady jsem si udělal takhle cestu dolů pomocí žebříku a takhle to vypadá i dolů. Jsou ty prstence, tam je takhle voda. Stavil jsem to teda potom už ze dřeva, protože už jim to, takže už kámen došel, že jsem to stavil ze dřeva potom už. Tak a jdem dolů. Tyhle ty díly jsou tady jenom vždycky kvůli té torce, aby tady na tom žebříku bylo něco vidět, nějak. Žádný jiný důvod to tady nemá, tady ty škvíry. Možná bych sem šel glowstone, ale to ještě tak za kamerou. Co dělám? Takhle. Takhle to tady vypadá. Tady jako na trošku vadí, jak tady kape ta voda. A tady. Dozadu je zabíjení, což je vlastně teďka, že to je, že se zabíjej. A když to zmáčknu, tak vlastně umírají na jeden hit a já tady vždycky jo takhle chodím a mlátím do nich. Vlastně začí i rukou. Tady mám enchanting. Tady jsou taky nějaký perly. Ender chesta. Kovadlina. A prázdný česty. Jo, tady mám ještě jídlo a nějaký knížky už připravený. Ta páčka, no to možná časem předám za zeď. No, takhle to tady prostě vypadá, říkám, ukrátně tady trošku štvetá voda. No nic, ale až jsem se nedostal k tomu, co tady v tom díle budu chtít dělat. A týká se to, tohohle ne, již toho taky, ale tohohle. Dneska budu chtít celý díl jenom, pardon, omlouvám se. Co jsem kašlal, to je dobrý. Dneska jsem prostě chtěl dělat celý díl enchantící. Celý díl prostě zasvětit enchantu. Takže já si upustit obtížnost. Easy bude stačit. Já jsem si nějaký jídlo. A už padaj. Já si tu zvuk, ať něco tady neřve. Kde jsou zvuky?
to by to vlastně mělo být hostile. Uvidíme. Jo. Říkám, občas jich takhle pár umřel, to jsou přijatelné ztráty. Já jsem si chtěl vzít to jídlo, co? Já jsem mu takhle půst tak u těch brambor. A nem se pát nahoru, jak to vypadá, už padají. Bylo to zajímavý, jak sledovat. Aby to tady vždycky se šlo pojat i tady těma dírama, ale to už je jedno. Tak časem by se mohl taky udělat quick drop. Dolů, aby se nemusel vždycky jako zdlouhavě odlíst. Aspoň jak mám jednu cestu vždycky ušetřeno. Kle? Takhle prostě padají dolů. A já vám to teďka schválně ukážu, mám 8. level, tak za dlouho získám 30 levelů, čili to bude do 38. Schválně vám to teďka ukážu na kameře. Že máme 10.43, no čeká se o času tam. No, čekám, jsou přijatelné ztráty ty, co umřou. 10.43, tak schválně za jak dlouho budeme mít 38. level. Tak to získávají. No, 10. 11, říkám, to jde takhle. Fakt rychle to jde. 15. no, prostě jako. Já vám to jako na té kameru ukážu, ta Ender Farma je fakt nejefektivnější, co může být. Ne, 2 hodiny čekání u zombíku, kde pak? To už je konec. 20. Samozřejmě, že kdybych si dal těžší obtížnost, tak se budou spawnovat častěji. A ono to takhle stačí. 21. Pozbíráme XPčka, a možná, že už to jde. A to je nádherný zvuk, jak to cínka. No, tady jich je. No, 27. level za 2 minuty. Máme 10.45. Já se dojím. No, 27. vlastně teďka už to doděláme. Vždycky on takhle chodím, chodím. 28. Tak jo. Říkám, jsem fakt rád, že už tu Ender Farmu mám, to si pak budu dělat každý díl, potom si budu dávat nějaký enchanty, si tady prostě těch 5 minut vždycky podstojím. Za kameru a budu si dávat enchanty, podbírám je zase XPčka. No, 31. level. Já jsem říkal, ale máme 32. level a za 2 minuty, no tak jako to prostě, třeba si hodím nějaký enchant, jaj. To přesně čeká, že když večer to si uklidím. Teďka jich mám dost už tady Fender, čestě kolik jich tady mám. No dost. Já mám možná doplňuji do plného staku, výborně, akorát to vyjde. Či do plného staku a vezmeme si nějaký ty knížky už na enchant. To se teďka nahrává jenom proto, abyste viděli, jak to je fakt mrtě rychlý, mě to samotného překvapilo. Knockback a efficiency, no tak. A někdo vůbec tady ty dva enchanty k sobě? To si taky hodíme do Ender chesty. A já už teďka budu dělat formou prostřihu, že vždycky tady budu chladit a jenom to tady vždycky budu procházet a že budu mít nějaký solidní level a budu dělat enchant, tak se zase ozmu. Tak jo, tak za chvilku. Tak jo, já se tam pomaličku blížím. Jsou tu asi další 2 minuty, takže to je fakt pohodička. No, 29. level, to už si ten level dodělám s váma. Nebo ho dáme i tady z toho. 30. Je tam. Já se zpátky dojím. No vidíte, padají pořád, kam. Fakt, Ender Farma, to je skvělý. To je skvělý projekt. Já si už navezmu nějaký ty knížky k sobě. Když dobře půjde, tak by se možná mohl doenchantovat i tady ty všechny. Kde tenhle ten je? Feather Falling 4, ten mám už, ne? A můžeme mít vodky do zálohy, takže další enchant. Teď už to je paráda, ty enchanty. A to, a mě to nebaví takhle stříhat, já to možná budu dělat takhle na kameře, že mě baví si takhle s váma povídat. Kam tady ten díl bych chtěl dělat jenom tady to, prostě jako budu enchantovat. Že vy si již tak tady to zabíjení přetáčejte, ale no, nedoporučuju, protože mu možná říkat něco důležitýho. Jako třeba to, že na tom serveru Republic of Author je whitelist už od teďka. Čili jen tak se tam nikdo nepřipojí, ale
pokud by opravdu někdo chtěl, tak mi stačí třeba napsat na e-mail, no na Facebook a prostě klidně vám to s Kevasem domluvím, aby vás na ten whitelist přidal. Ale zase... Takže mu tam nějak poškodíte ten krásný střed, ne? Že tam zase někdo rozgrýfuje těma lávovejma, vodníma, já nevím čím proudama. Jo, to zase ne, mě Kevas asi nepoděkoval. Na tom autoru je ještě taková docela slušná komunita, takže samozřejmě tím neříkám, nedávám nějaký věkový omezení, ale prostě já omezení grýfům, takže všichni napište, proč byste chtěli právě na tom serveru hrát. Budete chtít zažádat. Já se zpátky dojím a ještě kousíček. Ještě chvilka, bude tam další 30, no to pak je rychle. Tenhle ten díl nepočítal, že bude nějaký dlouhý, ale zkusil bych to nějak kolem těch 25 minut, takže musím tady akorát střídám Ačko, Dčko, klávesy, takže to je pohodička. 30. On není jenom na XPčko, on když budu chtěl sbírat Enderpearly, tak je máš v páčku, a 30 je tam. Čili co dostáváme teďka, teďka se to budu malinko vybírat. Co? Bane of Anthropology, tady mám to už? Mám. Počkej, není to na meč? To je myslím na meč, ne? Čili kolik by to stálo, pokud to je na meč? Počkej, ono tam není? Vidíte, to je ten samý meč. Proč to vám nejde? Už by to šlo obráceně. No tak to už vůbec nejde. No nic, asi zkusím získat ten 22. level. To je chvilinka. Já těch enderpearl budu mít, to hodně zajímalo, co s ním potom budu dělat, jestli nám budu házet do voidu, nebo já nevím. To je asi takový nejrychlejší koš tady. Ten void. Boláhu si sem dám, to už nevím. Tak já bych vám rád ukázal to redstone zapojení, no že já nevím už jak se k tomu dostat. A 22. level, čili si skočím jak ty kovat. Máme to. Klidíme zase perly. A no, získáme mi takhle. Tak, pojď. Říkám, a to kdybych si dal třeba hard, tak to bude lítat ještě víc ty XPčka, protože ono myslím, že to je čím větší obtížnost, tím se spawnuje víc těho těch monster, takže a jaká mám easy vlastně, když se to tak vezme. Nebo za chvilku bude. Říkáme to fakt pohodička. Ender Farma, na ten projekt jsem se fakt mrtě těšil, když to ty suroviny, ale zase to stojí za to jako. Tak odbíráme lebry a budeme v další 30. Tyhle to cinkání těch XPček to miluje. Zbíráme perly. Perly se budou hodit při dalším průzkumu, že už nebudou se tak dlouho chodit. Já si vždycky hodím perlu a bude to pohodička. 28. Tak ještě chvilku. Ještě pár jich tady pobijem. Akorát tady bude docela problém, no. No dáme si další enchant, zatím ho tady máme dost, hodně zvuknou, kolik ho tady musím. Sharpness, ten už mám. Nemám. Čili kolik by stál sharpness?
A zas tam není. Čeká, to už nemám, to mám tady. Silk touch. To jsem si mohl dát na lopatku. Na lopatku silk touch, to je tak špatný nápad. Technika efficiency arm breaking, když jsem tam měl silk touch. 15, tak to si dáme teďka. Tak pojďte. Dáme si silk touch a bude to pohodička. 15, 15 to stalo, ne? Teďka kovardina vlastně teďka. Má 17. Tak a máme silk touch na lopatce. Já tady chvěděl, jak jsem na tom. Dáme další 30, to je fakt pohodička. Ježíš, jak já to cinkání miluju, já už to začal být docela otravný, popravdě. Tak se přiznal. No a ty mrtví endermeni, to říkal, to jsou přijatelné ztráty. Jsou prostě ztráty jeden enderman na 15 ostatních. Takže to je prostě drtek. Zaš. Říkám, čím víc pater, tím je to efektivnější, já jich mám 14. A jsem tady vlastně, jaký jsem tady úrovni dole. Tohle by určitě F2. No co, tak tady můžu dát jako screenshot do videa. No 10, a vlastně se mi sem vešlo 14 pater a byl jsem někde na 124. Možná by se tam vešlo ještě jedno, ale to nechci riskovat už. No by se o tom načetl další čanka, než už by to přestávalo fungovat a bylo by to vlastně useless ta farma. Ten patron nahoře, ne farma, ne. Farma by samozřejmě fungovala, ale to patron nahoře by vlastně bylo zbytečný. Takže to... je prostě, říkám, 14 pater a vidíte, jak to je efektivní. A vlastně 2 minuty na 30. level v pohodě. Karika se už tam nějak nechtějí padat. Ale to jedno, tady mám dost XPček. Tak, pojď 30. Ta nic nevidí přes ty XPčka. To já to znám fakt ještě dál, že si vůbec enchantuju všechno. Zkusím něco delšího, třeba tady to. Knockback, ten už mám. A můžu si ho nechat tady v čestě. Tady. Počkat, ne, na to si vyčlením jednu celou čest. Tady ta je prázdná. Já jsem si budu dávat enchanty, čili to se ještě dá. Sharpness, feather falling. Knockback. Sharpness, mi tam vlastně nešlo. Čili jsem si budu dávat enchanty. Říkal, tady to je enchantníci díl a určitě těch dílů takových bude i víc, myslím. Jako to mě fakt baví. A zase já chci mít co nejvíc jak enchantu na kameře. Abyste prostě viděli. Kaj mě zajímá, kde třeba enchant na meč a enchant na krumpáč nebo na lopatku dohromady. To by mě fakt zajímalo, jak to chtějí vám potom udělat. Když to chci spojit, jako to se dá nějak rozdělit, nebo já nevím. Já si pozbírám ty levy, co jsou vzadu, ať mi to nespawne. Ten si tady vezmu ty perly, když perle už mám dost. Perly to fakt budu za chvilku asi házet do toho voidu, nebo já nevím co s nima. Já si tak tolik perel nevyužiju nikdy. Jo, ještě jsem si udělal cestu jakoby k tomu mezi těma dvěma portálama, mezi tím spawnovat si vždycky skočím ve strongholdu a tím koncovým, když jsem zabil toho draka, tak tam jsem si ještě taky udělal cestu. No a cestu. No tam jsou zatím na zemi položený akorát torčky, to je všechno, co jsem tam udělal, ale... ale prostě už vím aspoň kde to je, a to není zase tak od sebe daleko, ale teoreticky je to furt rovně. Čili si potom ke konci dílu taky ukážem, až půjdu zpátky. Čtítka? To teďka to trvalo nějak dlouho, co mi zdá. Zkusíme. Projective Protection, ten nemám.
Kolik by to stálo? Si to dám, tak kolik by to stálo? Cože, a kde to je jako? No třeba to tam ani nepíše, ale 8 levů, tak to je za chvilku. To je úplně za chvilku 8 levů. Třeba to tam ani nepíšou do toho. Uvidíme. Máme to tam. Když tak jako 8 levů, tak to máme za chvilku, kdyby to bylo úplně zbytečně vyhozený. Do jízce. Tak jo. Tyjo, tady toho zase je. Když já přesně nic nevidím přes ty XPčka. To zelený, žlutý mi tady vítaj. To mi před očima ještě hodně dlouho to, ty barvy. Na chvilku bude další 30, tyjo, to je fakt rychlost. Ne, že už to říkám po několikátý, ale fakt za tu farmu jsem rád. Sedm a dvacet. Ty není problém, je tak trošku to jídlo, ale jo, vlastně jsem se chtěl mrknout, kolik ho mám, tak to se mrknu teďka, až to udělá tu 30 další. Já doufám, že se vám takhle ten design líbí, mně se to docela líbí, to dřevo, tady ty briky nahoře, sandstone to vám jenom tak, jenom, aby, když jsem to stavěl, tak jsem se na to položil sandstone, abych to viděl, pokud to musím stavět. Jsem to chtěl po každý počítat, tak jsem si vždycky jenom podle toho, jak to vycházelo s tím křížem, že jsem to vždycky vrknul dolů. Jo, už vlastně 30 mám, takže to si jdeme udělat ten čan. Ha! Na plný inventář perel, no tak to je dobrý. Mám za chvilku i plná čista perel. A to tu farmu mám 2 dny, ty jo. A plná čista, tady je jídlo, tady jsou enchanty. Já tady za chvilku budu fakt plný čestý perel. Pak budu házet do vojdu. Vy už jinak nevím co s tím. Momentík. Dobrý. Tak, takže si jdeme zase. Páně, štůvek mě tady dupou za krkem. Protection 3. Mám Protection 4. Počkej, jsem na koho, tak nejde to na koho, ty Blast Protection. Jestli tam, zkusíme si tam dát, jestli to půjde. Koho ty dolů? Blast Protection 4, kurňa, kde to píše ty enchanty? No nic, můžeme si to zase zkusit hodit. 10. level, máme za chvilku. Takže jsem se zase mrknul, kolik mám toho jídla. Tak teď kouč fakt se dobuju, že se na to mrknu. Desítka. A je to tam. A kolik mám toho jídla, teď už se fakt mrknu. No. Stak kravího, 20 chlebů. Stak a půl brambor a ještě mám nějaký brambory u sebe a teď se ho přitom pozbírat mimo. Co toho je? A než to, jak se takhle občas bugujou ven, a to je jedno. To jde obzvlášť nějak rychle ty levely. Ka třikrát ťuknu a mám vždycky level.
Ještě, že mám vypnutý ty zvuky, to by bylo příšerný ty zvuky. Počkáme, jestli se malinko naspawnujeme, pozbíráme levely. 26, 27, 28, 29, to jíst. No tak, to nedáme už ten 3 čtvrtě level, no tak OK. Ještě pár vás tady zabiju. Cítka. Fortune 2, Protection 3, Looting 2. Tady mám Looting 3, tady mám Fortune 3. Je možná akorát ta Protection, že to mi zase nedá. To mi tam nenapíše teda, nevím jestli mám. Jo, to mě napište jako na ten čant, jak mě to nepíše, co vždycky mám. Jestli jako mám, nebo jestli se to tam nějak vydulovalo, nevím. Jestli jo, tak to tady je škoda knížky. Sedmnáct. Jo, tady to zase je. Ježišmarja, už to aspoň před očima. Pětadvacet, no to je fakt pohodička. Má 20, dáme 30 už tady z toho? Asi ne. Je to 20. Pojď 30, šup. 30. A je tam. Bane of Anthropods. Já už jsem zkoušel. Není tam. No nic se děje, já se říkám mrknu, kolik mám nahráno a podle toho se ještě rozhodnu, co budu dělat. Tak jo, tak já jsem za chvilku tady. Tak jo lidi, já jsem zpátky, mám už nahráno 28 minut, čili asi dám poslední enchant a půjdu už zpátky. Tak jo. Čili to budeme za chvilku už. Dáme poslední enchant a půjdu zpátky a do příštího dílu se zase nalevelím a na začátku dílu si zase dáme enchant a už nepůjdu sem, už si dám enchant v tým v tom enchantingu, který mám doma postavený, který byl jako první v tom baráčku. Který je vedle portálu, však vy určitě víte, který, myslím. Co sbíráme, to už dá. Počkej, já jsem to řekl, já myslím, že už mám 28. Ne 18. Tak ještě chvilku. Ještě chvilku je tady budeme zabíjet a... uvidíme. 22, 23... Zkusíme na chvilku ty zvuky, jak by to vypadalo. Zkusíme na chvilku, zkusíme dát třeba jenom na půlku. Ježiš, to je hrozný. Ne, to ne. Ještě jsem to fakt vypnul. Takhle to je aspoň lepší.
To je fakt hrozný ty jejich zvuky. Osmadvacítka, pojď, dáme 29 aspoň, jo. Ty jo. Pojď, 30. Tak. Tak jo. Lur, co je lur? To je fakt ukončení tady toto. To zabijím tady ty. Dáme si zabíjecí. Co mi tady nelevě. Třeba možná ještě dáme jeden. Když to pochybuju, to už je možná už. To už je jich možná málo už jenom. Tak si dáme třeba nějaký menší level. A jedno už. Vybíráme. Přepneme si zpátky na peaceful. Tady máme klid. Tak jo. 17. Plno. Tam se vlastně dával jsem. Ještě jídlo uklidíme. Čekat. Vrátit. Ještě jednu knížku a zkusíme se enchant tady na tu 17. Pojď, 17. 16. Máme 16. Ježišmarja, co to asi je. Nemám enchanty. A co jsme se dneska dělali za enchanty? Knockback 2. Knockback 2 a efficiency 3, nechal pak to může jít dohromady. Sharpness 3, Feather Falling 4, Fortune 2, Protection 3, Looting 2, taky nechápu, jak to všechno může jít dohromady, Pain of Anthropod 4, a Lure 2, a Luck of the Sea 1. Tak jo, čili já vylezu nahoru, a ještě vám ukážu tu cestu k těm portálům. Vyběhnu na věž a ukončím to pro dnešek. Jo, zase na chvilku musím být někde jinde, takže máme 11:15, čili za chvilku musím být, popůle už musím být zase ve, no popůle ne, popůle ve 40 musím být už zase ve městě, takže teďka skočíme hezky. Mezi tím hodím render, co budu pryč. Třeba se to do týdy obejí zrenderuje, to je mohlo. Je to fakt pohodlí skákat dvakrát, jsem si jistější s tím skákání. Tady jsem se takhle udělal takovouhle plošinku. Takhle, a tady takhle to jde, říkám, jsou to akorát takhle torčky položený na zem, takže určitě můžete takhle. Jo, takhle je tady ten portál, jsem říkal vlastně uvědomit, že ještě potřebuju tady na kopu. A tam tady to možná bude stačit. Já jsem takhle si dělal schody, ale jsem neměl bloky na to. No ne bloky, já jsem už na to čas, takže jsem to chtěl takhle ještě vyzdít. Ještě takhle, ať to aspoň, ať mě tady ty schody takhle nelevitujou. Tady ať se tady dá v klidu chodit. A teď přesuneme někam stranou. Ten stone se mi moc nelíbí. Skočíme zpátky dolů. Ukončili jsme Minecraft už asi po čtvrtý. A jdu tam. Spat se. A jdu tam. A já si to tu před nosem. Tak jo. Ka.
Tak vlastně ukončovací je druhý patro, tady to začínací to první. Tak jo, co to máme? Pět. Tak jo, já to pro dnešek ukončím, doufám, že se vám tady ten díl trošku takovej, no, nechci říct zmatený, ale prostě nevím pořádně, jak to nazvat, prostě enchantící díl, doufám, že se vám líbil a zase někdy se s váma uvidím, tak jo, tak zase někdy, ahoj.